Ministerstvo vnitra od 24. tohoto měsíce, tedy července, zavádí v souladu s legislativou Evropské unie takzvanou zaměstnaneckou kartu. Máme k tomu vytvořené takové hezké brožurky v několika jazycích, primárně pro ty klienty, kteří tuto kartu chtějí získat. Zjednodušuje se tím proces získání pracovního povolení a pobytového povolení. Na druhou stranu, to znamená pouze v těch případech, kde tito lidé obohacují pracovní trh v České republice. Nadále zůstává, že primárně práci dostávají v rámci úřadu práce občané České republiky, občané Evropské unie. Teprve sekundárně, pokud toto místo nelze obsadit našimi lidmi, dostává šanci někdo mimo Evropskou unii. Já chci říct, že i ministerstvo vnitra spolu s ministerstvem práce a sociálních věcí postupuje v té represivní části své činnosti, a to je cizinecká policie, která za 5 měsíců letošního roku udělala více jak 115 tisíc kontrol a vyhostila 125 lidí právě kvůli tomu, že zde byli nelegálně zaměstnáni. Mimo jiné, toto číslo znamená, že jsme zvýšili počet kontrol zhruba o 18% oproti stejnému období loňského roku. Stejně tak zhruba 20 tisíc objektů jsme zkontrolovali, kde tito zaměstnanci pracují nebo tito lidé pracují. Je to opět nárůst zhruba o 11%, to znamená je vidět, že ta aktivita cizinecké policie na tomto poli se zvyšuje. Já si myslím, že to je v pořádku. Primární pro nás je, aby trh práce nebyl zneužíván, aby ti, kteří tady pracují, aby odváděli daně státu a aby naši lidé měli šanci získat zaměstnání. Teprve vedle toho chceme, aby česká ekonomika nechřadla tím, že nemá dostatek kvalifikovaných zaměstnanců v některých oblastech, a proto chceme umožnit příliv zaměstnanců z ciziny, ale jenom v těch sektorech, kde se to vyplácí české ekonomice.